Pokáčová rychlovka. Rychlovka. Na frekvenci 1. Nový rok je tady plný překvapení. Mira je na kluky a pak zase není. Já doufám, že bulvár brzy prozradí mi, jak to má i s ostatními 60 pohlavími. Nový rok je tady, nemožné se stává. Agáta se po rozchodu zase vdává. Chudák Soukup asi je teď hodně dole, ale hlavu vzhůru třeba na něj padne řada v příštím kole. Nový rok je tady zas, jistě bude skvělý. Junioři, děkujem, je na vás hrdý národ celý. Nový rok je tu a Carlos Vémola už není mužem, jehož nikdo nezdolá. Poslední fight změnil se mu v noční můru, tygrům ale podle všeho dělá skvělou manikúru. Nový rok je tady s číslem 24, covid řádí zima jako na Sibiři, ale i kdyby se katastrofy děly všude, tak nevěžte hlavu, večer u Jurečky party bude. Nový rok je tady zas, jistě bude skvělý, a jestli ne, tak nevadí, už jsme otupělí.